Milí Pražané, zdravím vás z prvního ústředního zastupitelstva hlavního města Prahy po volbách komunálních, které byly asi 6 týdnů po volbách. Stále nemáme jasno, kdo hlavní město Prahu povede, a proto jsme s Patrikem Nacherem za hnutí ANO udělali vstřícný krok, že jsme vítěznému Spolu nabídli podporu menšinové rady, aby mohla být složena nová rada hlavního města Prahy, která bude mít už mandát zešlý z voleb, aby skončila vláda pana primátora Hřiba, pana Čižinského, kteří neustále rozhodují o věcech, o kterých už by rozhodovat neměli. Vzhledem k tomu, že Spolu vítězné zatím není připraveno ochotno jednat o tom, že by udělali novou radu s naší podporou, tak jsme alespoň dnes dohodli, že zřídíme 3 výbory, které jsou i ze zákona. Finanční výbor, kontrolní výbor a výbor školský. Tito předsedové a členové výborů budou zkoumat a projednávat veškeré materiály, které bude ještě schvalovat dosluhující rada primátora Hřiba, a bude k tomu dávat své stanoviska. Věříme, že minimálně toto bude nějaká dočasná kontrola, aby už nedocházelo ke schvalování nesmyslných tisků, jako byly pražské stavební předpisy, kde se mají stavět domy bez parkování, nebo nákupy nových tramvají za miliardy a podobně, aby tyto věci už zůstaly na novou radu, kterou ještě nevíme, která bude, jak bude složena. My v tuto chvíli vyčkáváme, my jsme ochotni spolupracovat jak z opozice, tak z koalice. Ty jednání se povedou, další jednání má být 24. listopadu, to vás budu informovat. Jinak já jsem se stal předsedou kontrolního výboru. V minulé 4 roky jsem byl místopředsedou kontrolního výboru, takže mám do toho nějaký vhled, nějakou kontinuitu, takže já budu ten hlavní člověk na magistrátu, který bude kontrolovat všechno, co předkládá pan primátor Hřib za Piráty, pan Čižinský za Prahu sobě, a budu k tomu dávat své stanoviska. To znamená, to, co jsem dělal teďka ve volném čase 4 roky, tak teďka budu dělat naplno tady na magistrátu, takže se máte určitě na co těšit. Budu rád, když mi budete držet palce a když mi třeba budete posílat vaše podněty nebo to, co zaslechnete, co se třeba tady děje špatně nebo kde se dějí nějaké křivdy, aby jsme to mohli prošetřit a i hned řešit, protože pracovat chci hned od zítřka, není čas ztrácet čas. Takže těším se na viděnou, na vaše podněty a zase někdy.